Ahoj, opět se hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Far Changing Tides. My jsme pod vodou. My se chystáme dál. Ale tady něco bliká na tom našem sonaru. Tak se půjdeme podívat dolů ještě. To tam budu prozkoumat. A teď jsem tak přemýšlel, když jsem zapínal tu hru, jak jsem koukal na ty achievementy, že jich tam mám splněno 16 z 35, že jich asi hodně nemám splněno. A hlavně, co hodně jich nemám splněno, ale hodně jich je skrytých. No, vlastně nejde vzít víc. Ne, počkej, neutíkej. Hodně jich je skrytých těch achievementů, takže já jsem pravděpodobně nejspíš asi hodně těch achievementů minul, jako. To taky, jako ty skrytý jsou taky ty příběhový achievementy, no. Ale, no, tak nevím, no. Jestli se málo, to byl, ale to jsem měl vždycky problém v podobných hrách, kde bylo potřeba se někde rozhlížet a prozkoumávat tohle. Jo, to je, to bylo vždycky velký špatný u mě. No, každopádně já hlavně si říkám, že nechci strávit ve videu 20 minut tady někde prozkoumáváním nějakých věcí, abych jo, celý video strávit prozkoumáváním jedné místnosti, jestli všechno, jestli tam náhodou něco není. Takový to, jak v těch starých hrách, z těch starých střílečkách typu Doom a Wolfenstein, kdy jste chodili podél zdi a mačkali do nekonečna Ečko, že jo, jestli náhodou někde není tajná chodba. to bylo takový typický, no. Tak, já se tady trošku pustíme dolů. Jo, počkej, to je odpojený, ježišmarja. My jsme odpojený. Jak to, že jsme odpojený? Ono to, když to načtete, tak vás to odpojí. Tak. By mohlo stačit teoreticky, ještě dáme trošičku. Tak, dobrá. Palivo tam nemáme, tak ho tam přidáme. A nastartujeme. Ale asi nedáme plnou parou vpřed. Asi ne, hele. Asi jenom takhle jako trošku. A opatrně vyjedeme dál. On tady ještě budou nějaký věci, ne? Ještě nějaký bordel bude na zemi. Tam ještě bliká nějaký. Počkej, zkusíme. Já zkusím tohle teda upřímně. Tady ty plakáty. Já si říkám, jestli to náhodou nejsou nějaký. Protože těch je tady víc, ale já k tomu nemůžu jako jít nějak. Jo, já k tomu nemůžu přijít. Říkám, jestli to není, jestli ten plakát nemám nějakým způsobem jako plakát nebo obraz nebo co to je. Asi ne, já nevím. Tak nic. Tak jedeme dál. Jo, to bylo tak. Přidej a vrčíme. Počkej, přidáme ještě. To je hudba normálně, to je mázec. Tajné nějaké tunely. No to je metro možná, třeba to je metro nebo něco takového. A to by byl sakra velký vagón nebo vlak souprava. Ale jsou tu koleje, takže to bude asi nějaký. Nebo vypadá to, že jsou to koleje, nebo jsou to kabely, no možná spíš to jsou nějaký úzký. To by byly nějaký úzký koleje na to, jak je to obrovský tady. Počkej, tak teď jsme zajeli do dalšího jako tubusu, nebo do dalšího. No a teď co? Teď půjdeme dolů nebo nahoru? Otázka je, dolů či nahoru? A možná dolů, protože tam bliká to přímo pod náma, uvidíme. Já se půjdu podívat dolů takhle. Ne, dolů už ne, ok. Oh, tady další palivo. Ok, zkusíme to prozkoumat tady. Já musím prozkoumat ty věci víc asi. Je, my vidíme skrz. Kamera vidí skrz. Ale nic není, já nevím.
Protože mně přijde ani, že ty jako věci, se kterými se dá nějakým způsobem něco dělat, že jich je strašně omezený množství. Právě pojď se na něco. Někde. Někde jsem asi něco zapomněl v rámci těch achievementů. Tady naházíme. A pozbíráme palivo, jako paliva máme dost, ty bláho. Hele, kam ty pluješ? Palivo, kam ty pluješ? Skválně, můžeme ho odrazit? Můžeme ho posunout? No, ani ne, okej. Okay. Tak jo. Tak. Paliva, já nevím, ty bláho, jestli jsem v té původní hře měl tolik paliva taky. První, jestli tam bylo opravdu takovýhle jako takový nadbytek, protože mi přijde, že ne, ale je možný, že si to buď to už nepamatuju, anebo tam byl nadbytek. Tak, no a my jedeme nahoru. Já si nejsem jistý, jestli vidím dobře. Ne, stoj. Tak. Dobře. Přijde, že nevidím. Na ten kraj levej. A jo, a my pojedeme zase doprava? Asi zase doprava. Ty bláho, tady to je normálně. To je bludiště tohle. Čili, tak to já se jdu podívat ven zase. Přidáme trošku, ať to zase nemusím startovat všechno. Proč to nejde? Občas to jde a občas se to zasekne a nejde to. Tak, podíváme se ven, jestli náhodou. Tady je strop, OK. Strop, dobrý. Dobrý, OK, tak jedem dál. Pomaličku vpřed. Tohle bude epizoda pro plouvání a i tunely. Tunelová epizoda. A já to zkusím nějak stříhnout. Jako tady vypadá, že jsme venku už. Akorát jsme furt... je to strašný smetiště tohle z toho. Opravdu nějaká, jak kdyby průmyslová nějaká zóna nebo něco. Tamhle vzadu je socha nebo obraz něčeho. Zajímavý, tady se opatrně snažím proplést. Vystoupat trošku nahoru a zase pak pokračovat dál. By mohlo stačit, takhle zastavíme. Přidáme. A tohle to proplétání tady fakt jakože jede docela to palivo ve velkým. Takže... že hodně stojím a koukám. Okay, zastav to a trošku vystoupáme nahoru, abychom tady měli prostor. Tak. Ještě drobátko. Tak dobrý. A já přidám. Nechci to nechat vyhasnout, i když on to nemá, já ne, asi význam. Jestli to vyhasne nebo ne. No, půjdeme dolů. Tady něco bliká, tady bliká tohle, co je tohle? To nic není asi, ale tady můžu jít dovnitř pravděpodobně. Pravděpodobně nemůžu, okej. Okay. Proč nemůžu jít dovnitř, když se to otevřelo? Co to je? Zrada. Okej, okay. Tak nic no. Tak se půjdeme podívat dál, jestli tady náhodou... je obrovský, tyjo. Oh, co je tohleto? Oh, já to můžu přichytit asi k tomu nějak. To bliká. Jo,
To je moc velký samozřejmě na to, abych to odtáhl, že zase tak silnej nejsem. Co to je nějaká trubka nebo? To jsou trubky nějaký. No, tak to dojelo už. To je obrovská nějaká místnost tady. Trošku mi to připadá jak třeba v Matrixu. Město Zion. Ve dvojce, ve trojce. Akorát to nebylo pod vodou, že? Au. Tady žebřík dokonce. Hele, my to uděláme jednoduše. Tam to vypadá, že to bude nějaký poklop nebo něco, takže... Já se zkusím k tomu dostat blíž. Mě bliká... Je zvláštní, že mě bliká poklop ten spodní a tamhle bliká tohle, tak jestli nemám jet jako na to... Okay, zkusíme tohle, ale to se asi nepovede. Nevím, si říkám jako, ok, bliká tohle, tak to jako dáme sem. Nějak jako se, aby to bylo přímo nad sebou, výborně, a klesneme, jo. Opatrně. What? Ah! Ah! Něco se stalo. Hra se uložila. A byli jsme připojeni. OK. Možná můžeme jít dolů. Ty kráso, my můžeme jít dolů. Oh. Co je tohle? To vypadá jako, že nic není, ale... Tohle svítí, to předtím nesvítilo. Tohle taky svítí. Jo, možná jsme do tomu dali energii. A teď to můžeme otevřít. A teď můžeme proplout potrubím. Potrubím až do útrop. Ty bláho, kde jsme? Co to je? Oh, to můžeme vyzvednout? To asi můžeme vyzvednout, tohle. A co je tady? Je tady něco ještě? To taky můžeme asi vyzvednout. Oh, wow, tady je věcí, do prkínka, ok, to je zase logická hádanka. Ok, tohle je něco připojeného. A to vypadá jako, že to je rozbitý, a tohle je to stejný, a vypadá to, že to není rozbitý. Asi, takže my uděláme co? My pomocí toho jeřábu tohle vezmeme, dáme to dopryč a dáme tam to nový. Asi jo, tady šipka na to ukazuje, ok, tak to zkusíme. Blip. Tak jo, tím se posouváme doleva doprava, ok. Jo, jsem se v mládí rozhodoval, co budu v dospělosti dělat, jeřábník byla jasná volba. Tak, výborně, to jsme vytáhli. A teď to můžeme... Jo, a tady jsou ty použitý. Je to vidět tady. Jasný. Člověk se musí prostě koukat na ty věci okolo, no. A sledovat to. Zasune se to přímo do toho? Ty kráso. Dobře mi. Prostě otevírají dveře, když... Držím ten tu páku.
Tam je dole tlačítko, jsem si nevšiml. OK. Zajímavé, zajímavé. Tak, teď tady nabereme tohle. Blip. Svůj. Okay, ještě, jo, on už to nejde. A, on už to nejde. OK, ono nás to zastaví přesně na tom místě, kde to máme chytnout. Jo, a my musíme počkat. Aha, ne, ono se to otevře, jakmile se vytáhne ten kabel nahoru. S tou věcí ne, to není spojený s tím, jestli držíme páku nebo nedržíme páku. Okay. A... svítí. Takže když to svítí, tak jsme asi nad tím. Že tam bude nějaký asi hitbox, něco takového. Jo, ono se to zapojí do toho. Tak, to se odemklo tlačítko tady. Tady se odemklo tlačítko a to můžeme stisknout a ono se začne něco dít. Ono se to celý nastartuje. Oh no. Co jsme udělali? Schovej se! Co se děje? Jaká turbína se spustila? Ta hudba je hezká, tyjo, škoda, že je tak strašně vzácně používaná v té hře. Tak, tady to bliká. A co to znamená, že to bliká? Au, tady se nám otevřeli další bordel se nám tu otevřel. My můžeme vyplout nahoru. A my můžeme vyplout úplně nahoru až do lodi, OK, s dalším bordelem. Tak, výborně. A zase zpátky, tak jo, tak já to nanosím. Nanošeno. A jsme asi připraveni plout? Já nevím, ale ty bláho, jestli... jako kam? Jestli už jako můžeme, nebo co jsem udělal vlastně, nechápu teďka. Něco jsem roztočil a... po všechno. Podíváme se, jestli tady... kam mám jako plout teďka? No doprava už nemůžeme, ale abychom stoupali možná dál. A tady je taky konec. Jo, nahoru asi to půjde. Když půjdu takhle nahoru? Tak asi nahoru musíme stoupat. OK, tak asi tak, no, tak jo, tak zatím nemusíme asi přidávat žádnej, asi startovat, tak jdeme nahoru. Odpoutat nejde? OK. Tak prej ne, tak jsme tady už zůstaneme, tak jo, mě si tady docela líbí. Zkusíme to nastartovat, jestli to jde, jestli potřebuji. Já nepotřebuji mít být nastartovat. Oh. Co když to máme nabít? Supercharge. Ne, zůstaň. Což máme dát supercharge. Wow, fakt že jo. Nekecej. Všechno to nabijeme. Třeba obnovíme civilizaci. Kouk, tyjo, tolik energie jsme tam načerpali. Poslali. Jedeme! Thank you.
kurňa, co to je? Vesmírná loď a odletíme někam. Fakt že jo. Ne, takže letíme. Neletíme? Širé moře. To je Atlantida, ne? To je jako Atlantida. Potopené město a my jsme ho vynesli na povrch. Počkej, jak se dostanu odsaď už? Jak se odsaď dostanu? Vím. Risen from the depths. Achievement. No nekecej. Complete the ascent of the floating city. Teď a teď popujeme s celým městem. Okay, čekej. Tak jo. No a co teďka jako? Halo? Můžeme jít doprava dolů, tam je žebřík až dolů. Ta plachta naše to asi neutáhne celý to město. Ne. Oh. No tady ale nikam nemůžu jít jako. OK. Tak to jsme se prošli, super. Jo, počkej, já můžu tady asi možná jít. Ne, to nemůžu zmáčknout. Mě zrušili tlačítko. Ježmejdi, za to zaplatíte. Moje tlačítko bylo zrušeno. Co dál? Je tu něco dál? Uhu. Žebřík, je tu žebřík. Můžeme lézt po žebříku. A můžeme to zapnout. A já nevím, jestli jsem už na konci té hry, anebo nejsem. Okej. Možná jsem už na konci. Dobře, jestli má smysl končit video teďka, nebo to je vždycky problém u těle příběhovek, jak to nasekat to video. Ach jo, tak to zmáčkneme. Já mačkám tady samý tlačítka a nevím, co který dělá. Světlo. Já teda jenom nechci mírnit ten náš optimismus tady, ale furt jako to vypadá, že jsme úplně sami na tom světě. Je super, že máme město a loď a všechno, ale a ponorku teda zároveň, ale jsme furt sami. Což na jednu stranu jako OK, dobrý, pohoda, ale na druhou kdo bude platit ty účty za elektřinu? Nemusíme všude svítit, ne?